Nazdárek všichni, já vás vítám u dalšího Let's Play ze hry Dota 2. Dneska budeme klasicky hrát hodnocený výběr ze všech. Já doufám, že se vám moje Let's Play líbí a jdeme na to. Tak hoši, banujeme Morfa. Jsme zase tady, zase na té pozici, kde se to prostě hlavně rozhoduje. Na tom piku, jo. Hele, tyve, tady někdo Twitch, vole, hoši, jsme slavn, vole, nazdár. Ty vole, jedeme, hele. Takže, borec chce vzít Varloka, vzal ho. Já se nakliknu teda, hele, není zabanovaný sniper po dlouhý době. Toho bych si možná na midu jako zahrál, nebudu lhát. Ale je tam Voker, takže je to na mě moc taková velká to a vzhledem k tomu, že tam má Twitch, může streamovat Dotu a to by pro mě nemuselo být dobrý. Takže nějaký keríčko. Nějaký kerry, jde o to jaký. Co kdybych si vzal Rikyho, toho jsem nehrál strašně dlouhou dobu. Popravdě mám na něj fakt jako docela chuť už. No, zkusím. Undying Bloodseeker úplně není to, co jsem chtěl. Ale... Nevadí seri bot, vole, bot, seri už je na botu, vole, nech ho bejt. Viper na mid. Woodwinka. Nemají tanka, Mio. No, tanka, no, Undying, já jsem si, hele, ale to je noob, jo, takže, ale hoši, jako fakt mi napište prosím vás do komentářů, mají tam prostě strašný litrnice těch her, prostě 2350 je ještě málo, já vydávám 5000-6000 výher, teď to prostě, i když to ten borec bude prostě tryhardit, já nevím od kdy, tak prostě nemůže mít tolik her, teď já už to hraju 6 let. Když si to tak vemete, tak jako teď rok, dva to hraju aktivně a mám třeba 200 her ročně. A přijde mi, že jako na kompu v Dotě strávím jako dost času, si myslím, týdně to pár hodin prostě je. Tak jako jestli mají, tak to musí mít nějak načítované, ne? Každopádně pokud se vám dnešní video bude líbit, nezapomeňte dát like, komentář, odběr nebo sdílení. Ale jako všechno ukazuje na to, že by se vám líbit mělo, hele, jsem tu já. Jo, to je prostě vtipný content furt. A prostě bude dobrá zábava i určitě v té hře. Každopádně za Rikouše cukrouše pojedeme botu. Botičku, potom diffusalky, Skullbusher bych možná jel, ať můžeme zabíjet sami. Pak možná nějaký Daedalus. Uvidíme. Každopádně chci si za ní zadat pár hezkých killů. Snad se nám to vydaří. Není to teda úplně tak, ale jsou to docela jako paper team mi přijde, jo. Že když se bude dařit, ne, hlavně Viper by jsme potřebovali jako aby vyhrál middle. Co má jako Magic standu, Magic Wandu teda ne standu, vole. Jack Kiro má Ice Patch. Tak to je ostré, jestli má Ice Patch. Jsme tady celý tým, jo, aha. To vypadáme docela na jetě, vole. Kluci, my vypadáme strašně drsně. Červený, fialový, dráček, zelený, vole, všichni máme jinou barvu. Prostě fakt se to skládá, je vidět, že se to skládá z různých národností, prostě. Pecka. No, akorát jsme tady u jeden, vole, čekali jsme na první kill a tady si to nevemem, no. Ta chyba. Už si tam jde pro to ličátor. No, byla chyba. Tak, rozdělit na linky a jdem do toho. Varlok jde ke mně teda. Dobrý. Oj, ty vole. Nevadí, jestli on nestopuje, tak to není tak strašný, nestopuje, no. Undying teda a Lich, jo. Je to tak, takže dole Bloodseeker Woodwinka, to bych zrovna poskládal trošku jinak. Woodwinku bych hodil k Undyingovi a Liche bych dal k Bloodseekerovi, ale OK, teda. Jo, bychom mohli docela i slušně se šikanovat. Toho ličátora. To mi jako líbilo teď, co jsme mu ukázali naše čepele. A kouzla od Varloka. Co já dostal. Brož. Dispatched.
Ten se mi někam ztratil, Warlock. Akorát, teda Warlock, Lich. Ten je táhle dole. Ten Warcraft bychom si jaký mohli zahrát tady. Rád, že já vždycky rozjedu nějakou sérii a pak než ji dohraju, tak to trvá, ale... Kdo co dostávají, kluci? Beru bodku. Není to nejhorší, hraje Warlock pěkně, já mám farmu docela dobrou, je dobrý, že jako za Rikyho. Že obecně se to dřív jakoby říkávalo, že nepotřebujete farmu, že je dobrý, když dáváte killy. A když jako mám farmu, nastakoval ale kemp jako blíž k ním. Což jako, neříkám, že to je špatně, ale jestli nám ho vyfarmí, tak to není dobrý, vole. Ale, hele. Ty to tam teď pěkně farmnou. Dubek trošku. To víš, že to tam vyfarmil, no. On když si mezi to dá nějaký kvéčko, jako je hezký, že to stak, ale staknul zrovna podle mě kempe na hovno. Nice. Jdu tě help, du, běžím, neboj se ničeho. Tak jdem tohle, pojď tohle. Tyve, těsně, no možná bych ho mohl. Jdu ho. Styku. Heal, dobrá práce, vole. Pěkný to bylo. Tak. Ale bacha. Ať tě nějak nerozjede. Aj, škoda, toho jsem si chtěl dát já. A jdu pomoct hoši s tou šíšou, sice jsme nepřátelé, ale... Ne, tak teď pomůžu chvilku šíše. Au. Jdu pryč od ní, ty vole, jsou na ty šíši. Šíši jsou problémový. Ne, on nechce stakovat, on si je vede sem. OK, já jsem chtěl ho, jestli chci stakovat, že to je moc brzo. Dobře, valí. Dobrý. Kdy už je vyfarmíno, chlapče. Dobře, jede Warlock, jsem spokojený. Se supportem. Vedle. Vám udělá radost, když se vyhnete i... Dobrý. Když se vyhnete Undyingovu. To Ečku. Co si vylepšíme? Asi Ečko. Oj, Jsem se mu nevyhnul, bacha na tohodle. Máme botu, jedu diffuzali. Lotus si sebrali, bude tam za minutu. OK, dole, to je tak půl na půl, Midas umírá, bohužel. Na midu možná dostává petelice kluk. Možná nějaký gang by se nestratil. Nemám port u sebe, nemám, tyve, teď kdybych tam naportil, tak normálně věřím tomu, že ho servu. Bych ho serval z kůže. Nevadí. Kupuju i port, hned jak mi přinese botu, tak potřebuju tohle. Farma. Brý. Dobrý. Voker chybí, ten může klidně jít kouknout sem, protože ví, že to tady dáme. Ne, tam. OK. Já kdybych hodil Invis, tak bych byl dobrý překvápko pro něj. Tohle ne, to je blbý. Já tam nemůžu skočit s mojí výbavou. Třeba creepy, aby došli, dobrý. Už. Jsem v klidu. Teď bacha na Vokra. Bacha.
docela nepříjemný, kluci. Poměrně dost. Dobrý. Ty vole, ten zase na tom midu. No, nestihnu. Bych musel mít štěstí a narazit na něho z boku. Rychle, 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 rychle. Já do něj nepůjdu, ale. Dele. To není dobrý, tohle. Že to ten Viper takhle nedává. Je to sice těsný, ale... nedává, no. Chybí ten ličátor. Oj, nestihl jsem ho. Dobrý. Pětka, no. Ještě bych potřeboval ten level. Kdo se dává? Aha. Uteč. Stejně nic. Tohle nevypadá dobře ani pro mě. Špatný, neměl jsem tam vůbec lézt, měl jsem pryč. Jak dopad vůbec ten Viper, asi neumřel. Teď má double damage. Zatím teda mám jednu smrt, to mě trošku mrzí. Za rikouše. Nice, Udvinka je ale dole. Takže do... není. Je. Dobrý. Jsem se bál. To, že tu není ten Voker, to mě trošku znervozňuje, no. Aby tady někde nebyl zakempenej. Mám ho, invis. Dobrý. Bylo unlucky, že přišel zrovna. A dobrý jako. Nebylo to špatné. Tak. Jdu farmit dál. On si teď říká, to už tady není. Jsem já přesně potřeboval, ale já jdu do portu. Tam jdu pomoct. Ultina není dobrá, ale je otočený k ním štítem. Du. Tu je undying, to není dobrý. Já jdu zkusit, jestli bych z toho něco nemohl vytáhnout. Nějaký kill. Tenhle bych z toho mohl vytáhnout. Ještě hudvinku bych si mohl vytáhnout. Po hudvinkovi si jdu. Ten mi vadí. Dobrý. Pecka. Paka, Voker. Tyva, těsně jsem tomu mysnul. Mám ho. Dobrý. Kolik potřebuji do tohle? Ještě dobrý. Tak to mám teď, tak to mám teď hned. Pojď mi, beru Skullbusher. Ale tohle byla dobrá, dobrá jako výměna. Dobrý fighty, dobrý názory, jako by jo. To mi udělalo radost, že jsem tady aspoň něco vymyslel. Ještě si pošlu dva porty.
To se vrátí, to zase. Je pohoda, Undying. Ale ten Undying co dělá? Já se nechci ukázat, ale dále je hudvínek. Ultina. Kvůli tomu do toho šli, já nepůjdu. Já si počkám. Dobrý. Mi zdrá, kluk. Ty vole! Dobrý. Třeba tohle na C-čku mít. Vidí mě v dustu. Dobrý. Bylo reálně docela v pohodě. Ale. Tohle mám. Tady odsaď pryč. Nesem Bloodseeker. Ale, zničte tu vardu, prosím. Tohle teď je špatný. Vardy a ještě ten totem. Oni vždycky klikají na ten totem jako zničte ho, ale vole, nemůžeš tam mezi těma borcema prostě si říct, já na ty borce se rodu ničit totem. Go. Do toho totemu musíš dát taky nějakou ránu a... Ale ten Undying se mi líbí, i ta hudka se mi líbí. Kdybych je chyt nějak osamoceně. Malič. On je tu Voker? Jo. Nazdár. Ten se mi líbil, tenhle ten. Že jsem si ušetřil smoke. Natále toho kluka. Já bych normálně vytáhl. Kdybych chtěl. Udvina je dole. Není ještě. Aha, je dole. On mi jde do toho kruhu. Tak pojď vole, chudák. Máme skoro Skullbusher. Jsem Undying zpátky. Hele, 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 hele. Oni půjdou spoza té věže. Čeku, čumte, hele. Tak jsou hotový, no. Já buď ty hry mám moc těžký, nebo moc lehký, hoši. Ty vole, tak teď už do ničeho nechci bouchat. Zombíci pryč, vole. Dobrý. A pak to tak mám, jako. Ale tak ono 15-20, není to úplně jako nejhorší. Ještě jako není to úplně rozhodlý. Akorát nám se prostě daří ty teamfighty. Ona je 6 hudvinka. Teď dala asi 7. A co tu chce velit, no? Prostě sama. To je ono. To je ončo milá tončo, co tu chce velit, borka. Lič si řekl, jdu si farmit na top. Já se tam možná na něho zajdu podívat. Za první si chci pofarmit trošku ještě. A za druhý, proč se na něj nekouknout. No, s tím Skullbusherem to bude hned zase trošku ještě jiný kafe, a ještě teď, až si koupím Daedalus. Abych měl damage, abych to smažil. Tak jsou moji. Vím o tom, že jsou pode mnou. No, oni sem asi nejdou. Tak to jo. Joha. Ono tam killoval. Ale Ličín. Proč ti dal... Jo, no, tak reálně. Reálně, no ty ve, teď sem asi nejdu. Ten portí moc kluků najednou. Já si potřebuji odchytávat ideálně takový ty slabší, pomalejší kusy. A ty tady drtí. Aha.
kluci, help. Tak teď jsem mrtvej. Už jsem chtěl skočit pryč, ale hele, oni je vyndají, aspoň za mě. Za mojí pomátku, kluci, je vyrvěte, vole. Nice, DJ, jak je mrtvej. Jsem nečekal, že tu mají vardy. A byli na to ready, no. Sorry, já jsem teď pohnul na židli, to znělo, jak kdybych se u toho, ale... To zavrzala ta židle. No, prostě Walker desítka, jako oni, když se feednou, budou nepříjemně dobrý, že nemají tanka. To mě jako reálně docela baví. Tohle byla zbytečná smrt. A je to už tak bejvá. Já bych si chtěl dát aspoň přes 20 kg třeba, aby to bylo takový jako... Trošku jako honosnější hra, jako když si zahraju Rikyho, tak 10 kg mám skoro furt. Já bych si chtěl trošku tu hru jako... Jako fakt vykořenit, jako. Ale. Dobrý. 11. Ale item ještě nemám nějaký, leží tady ještě nějaký na té zemi? Ne. Ale hůdka. To je holka, kterou mám rád. Nechte mě. Pomoc. Dobrý, z toho jsem utek. Tam nechce teď skočit. Je to lákavý, ale... Nejdu tam. Jsem rád, že jsem přežil, ale oni mě vidí tady vlastně. To je příjemné. Furt operujou. Škoda těch vard. Třeba aspoň ten demoneč mít. To bude dobrý. A... Viper, ten si dole asi farbí jako... Nějakým solidním stylem. Ten moc do fightu, teď jsem ho neviděl tady, ten, nebo byl tu? Nevím. Tři, jasný. Tady se něco děje. No, kluci. Nechci být prostý, ale tady jste asi mrtví. Nejste ještě. Už tam budu já. To jsem mu trošku stýlnul, ale... To k tomu patří, vole, k téhle hře. Ale. Tady je na hovno, že mě vidí. Ty vole, stačil mě chytit, to je parchan. Neměl jsem tam chodit. Já si vždycky nechám tak snadno jako vybejtit, já si řeknu, a teď to tam všechno rozmetu, i když na to nejsou kapacity, prostě vole. Nevadí, třetí smrt, to je na prd, já jsem se nechal tím Walkerem, no. Měl jsem rovnou ho tam zkusit kuchnout. Hned na začátku, nevím na co jsem čekal, Včko jsem ještě asi jedno měl. Jak jsem zabil toho Undyinga, tak tu chvíli jsem hned tam mohl toho Walkera asi Včkem se třít, ale... Si pamatuju, jak Včko ještě neměl cooldown, to jsem hrál Rikyho strašně, to si jako, já myslím, že mám za Rikyho třeba kolem 100 her a 80 her jsem zahrál fakt jako v období půl roku, jako, to fakt jsem ho hrál hodně a vím, že byl s velkým dosahem to Včko, měl cooldown, nemělo dvě nabití, ale měl cooldown. A vím, že bylo na pět, že tam bylo asi vzdálenost k 500 a prostě to mohl blinkovat, tyhle, to byl tady a blinknul si až sem. To bylo v pohodě jako, mě bavilo vždycky. Jak jsi pak pro ně chodil na takovou dálku. Placíkra, vole, to asi nedám. Tak bych řekl moc velká kapacita. Jdeš, jo? Ne, toho jsem chtěl já. Jsem to k tomu trošku směřoval, že ten kill chci, ale... OK, tady pušej hudvínek. Hudvínek mi docela vadí. Toho jdu zrasit, protože už mě tak dvakrát zabil. Já mu nedal, já jí nedal ty defuzály, sorry. Mají chybí Inda.
Teď jsem si ji dal já, super. Tak, koupíme krystaly, zať máme nějaký kritiky ready. Jsem čekal, že dá Jackie Romanu, on má cooldown. Bohužel jdu dolů. Ačkej, rovnou mi ještě dej ten. Věžička pušla. Tohle mě baví vždycky jakhle, vole. Musím rikoušit, jak padají úplně v pohodě. Ale hlavně jet z farmu, bude to dobrý. Čím víc creepů dám, tím víc peněz mám. Tak a je to, řekl jsem to jak v okresním přeboru. Čím víc bodů dáte, čím víc golů dáte, tím víc bodů máte. Tak. To je Marzík. Jako nemá úplně moc itemy, ale jako nebojí se toho, vole, chodí furt sám. Nechoď tam za ním, My tady můžeme mít zavardíno a nemusí to být taková sranda, jak se zdá. Bowker je přece jenom starý uličník. Tyve, ještě jsem mají tu něco. Byl jsem vidět, nebo dali dust, nebo nevím. Ale ještě do mě pak ta ultka šla. Všechny obratnosti, vylepšíme si to Ečko, to dřív bývala ultina. Tu dobu jsem ho hrál, no, když ještě Ečko byla ultina. A ultina a neviditelnost bylo Ečko. Takže Ricky byl neviditelný de facto hned. Zadá ho? Škoda. To byla rána dvě, ty já měl styku nabitou, to možná kdybych dal, no ale to bych stejně nepřežil ten. Proč tam jako k němu šel tý ten Undying? To easy kill. Bude kvéčko, Včko a zvědovatího, ale on umře ten Viper. Už to moc překombil, už všich po něm jde hrozně moc. A teď je mrtvej tam. Když jako má věci, tak ale tohle to nedá, no i když ještě by si mohl zjít Vokra. Docela solidně, pěkně von. Tak to je tam docela vochcal, vole, oni jdou po něm čtyří. A on i přesto si urve jednoho ještě z nich. Já si počkám, jestli sem nepřijde ta hudka. Nepůjde, tyjo, já jsem čekal, že ty jsou takhle blízko, že by jako mohla. Ono možná i ten Akademii mi vylepšuje, že jo. Možná by nebylo špatný, hele, tady se někdo portí. Bacha. Pryč trošku. Trošku se z toho dostanem. Mám ho. O toho jsem se trošku postaral tady. Dust, bacha, dust. Nechoď za mnou. Dobrý. Dobrý, dust jde pryč. Vše tady byla ta hudvínka. Někde holka schovaná. Teď ji tu nevidíme, ale tu bych si já rád sestřel, ta mi vadí v poslední době. Ještě jak je taková vlezlá. Vždycky hází ten žalud, vole, a teď to ťuká, vole, ono to dává kritiky, do toho máme Storm a... Nebo nevím jak tahle, ale vždycky to tak, asi to má taky. Tak co? Nepůjdej se sem podívat, teď musíš farmit někde. Farmí zrovna dole, možná jo. Možná jo. Vokr je nahoře. Teď když se borci budou ukazovat tady, tak by po nich teoreticky mohli jít. Už nám dorostrli stromečky, ale hudvínek. Ne, oni mi zabijou dřív. Kde? Mám ju. Tak, teď bych šel rád Poličovi, protože ten už mi vadí jaký delší dobu, ale jdu po Undyingovi asi. Hale. To nic moc.
Ale. Nazdar. Nevím, co jsi zkoušel. To je hajzl. Pepperhand. Ale. Ty vole. Já chci vidět. A on je někde tady. Teď jsem letěl kurýr. On je někde tady, klučina. Jde o to, kde je. Ukaž se. No tak. Ale. Už ho vidím. Co se pryč? Smolové, dubek. Už tam nejsem, kluci. Jsem pryč. Jsem to zhodnotil jako nebezpečnou situaci, tak jsem pálil jinam. Tady můžou mít taky vardy, dubík, ano. Pryč, jsem chtěl říct. To není to jasná výhra, my nic nepušujeme, my se tady s nima serem. Necháváme je zbytečně feedit. Já potřeba aspoň ten Daedalus mít už. Trojkový itemy. A ukaž, co tu máme. Si možná vemu tohle hoši. Takže mi to dá takový jako echo. Echo sábr, že budu mít dva ataky a to by nemuselo být špatné, ale ten by mohl být mrtvej možná i. Ne? Teď kdyby se ukázal se. Poukre, tentokrát už je to osobní, potřebu okamžitě se schovat. Proč to do mě furt jede, vole? Mě tady vidí? Ale hudvínek. Pojď sem, pojď ty myško. Jedna, kde pak seš? No, důvodní pryč, jdu si koupit Daedalus. To bude dobrý. A jdu si koupit Butterfly. Jako další item teďkon. Pak možná koupím ještě jeden Daedalus třeba, ale Butterfly teď vemem. Butterfly, lítající máslo, pak možná i ten Aghanim by se nestratil, jako jo. Já jsem zvyklý to kupovat takhle, tak zatím koupíme tohle. Já jsem nikdy Aghanim snad na Riko nejezdil. Ale je pravda, že ta ulti na 10 vylepší, že to nemusí být úplně špatný. To tam je, Batseeker. Batseekera ještě jaký nemám. Dobrý. Chytli ulti, chytli i lusku. Takže za mě pohoda. Už mám ten Daedalus, teď budou para kritiky velký. Tak to snad bude dobrý. Když odkytnu někoho z nich samotného, krom Undyinga, asi si myslím, že bych mohl. Batseekera taky nevím, ale když prostě nebudou nikde creepy a vyloženě do nich jenom nasolím to, tak to půjde. Se mi líbilo, že se ukázal, ale on to moc dobře ví, že já si pro něho budu chtít jít dojít a je pryč už, ale. Jenomže je tu i Undying, backuj trošku. Tohle mám já. Dobrý. Ty ve, zrovna nemám já, jo. Jsem mu dal nejvíc úplně. To kus vzadu. Brá, teď bychom měli trošku push. Tak. Já jsem jako nedávno Rikyho hrál. Vím, že jsem ho i natáčel, ale že jsem na něm měl snad 10, 1, 10 nebo tak nějak. Říkám, kvůli 10 kilům, ještě to trvalo docela dlouho. Tam jako to byla lehká hra, ale nebo takhle. Nebyla lehká úplně, ale nebo takhle. Nepadaly killy mě, zkrátka. Nějak nepadaly killy vůbec, jo. Tak po 40 minutách, jestli to bylo třeba 20 pro ně a 30 pro nás a jako málo killů jsem dal. Nezdálo se mi to nic moc akčního, říkám, tak to vydávat nebudu. Ser na něj. No tak. Když na tom trváš, vole. Tak tedy jo, ale. A nechtěl jsem, jenom abys to věděl. To se mi líbí, tam ten kluk. Jako buk.
Tyhle, teď to tam dobře odťukalo, hale. Plesk. Vokre, pojď pod tý věže, ty vole. Tohle máme. Tak, Vokra máme. To pro mě bylo důležitý, protože Voker dělá hodně našich problémů. Kurvinka. Jdu si pro ní. Yes, zrovna jsem chtěl dát to Ečko. Uhnout a dát Ečko, hoší. A odvedl jsem aspoň jeho pozornost. 20 kg máme. Tak bychom si jich mohli dát 30, ne? Aspoň. Se vždycky snažím zrušit toho Vokra. Aby byl mrtvej a... Jen pušujte, já potřebuji prachy na Eagle Song. Nice. Ještě kilo, to už půjde. Nice, je mrtvej. Nemůže nic. Jako... Chápu, že ten DK je docela jako, že navýší sílu toho ukraden, ale jako nepřijde mi to jako game changer, jako to mi přijde, je lepší Aghanim Shard určitě. Jako nepřijde mi úplně jako game changer na Undying Guides úplně hned jako Aghanim, protože to úplně jako fakt nepřijde mi to jako game changer zkrátka. To je pěkně. Už má na všestrannost, jo. Nemá. On to pálí takhle rychle a to ještě nemá změnu na všestrannost, tak to je hnus teda. V tom případě, ten Viper je hrozně OP, jako v této fázi. Já hned portnu na bot, ještě pofarmím trochu. Budu mít na ten Eagle Song i tady stejně nikam blíž nemůžu, tak portnu sem. Aspoň pušnu Taversu, nebo zkusím. No, oni to tam borci asi zapušujou už docela dost dobře. A jdem push. A ještě nepušnuli furt ty kasy. Sedou se tam s nima teda neskutečně dlouho. Borcema. Tam ještě nezačali umírat. Nice. Jedni jsou dole. Druhý. Super. Já asi sice pak tohle už nepušnu, ale aspoň jsem se pofarmil. A tam jdu za nima, vole. To přijde takový blbý, když v tom teamfightu nejsem. Teď je vidět, že tam mají problémy docela. Borci mají problémy teď, Má tam někdo málo? U mě jde čořit. Má někdo málo, tak mě to jde. Tahle ta neměla úplně vyloženě málo, ale porasili jsme jí. Dobrý. Dablák. Tak, teď to je jak? Undying. Bloodseeker, čekám na toho Vokra. Až se ukáže. Dobrej. Díky. Seberu vám invis. Tak. Co teď? Pro Bloodseekera si asi nemůžu dojít. No i když možná bych ho... Možná bych ho zlikvidoval. To těžko říct. Jde s nima dál, nejde, bohužel, škoda. Tak, ale my máme každopádně Butterfly. Ještě bychom si teď mohli koupit Shard. Nebo jít zabít našeho Tormentora, to je jaký dobrý nápad. Guys, go Tormentor, Tormentor, please. Pojď do něj.
škoda, zase ho nemám já. Tak nějak doufal, že bych ho mohl dostat. Bohužel. Tak, surfíme dál. Ale shard koupíme, ono nám to vylepší smoke. Zvýší mu to rozsah, ne? Ne? Jo, to máme vlastně tady, ne? Že je větší v rozsahu, hm. A to jsem si nedal teda. Tak, hlavně farma. Teď koupíme shard a... Pak můžeme i ten Akanim zkusit rozjet. Mě by se hodil jako ještě klidně větší damage, jako ještě bych, já možná ještě jedu Daedalus. Protože mi přijde, že ten damage mi chybí ještě furt. Ne, to jsem si chtěl dát, já. Nevadí. Tady budou kluci někde. Počítám s tím. Hele, hele. Tak co, Undying. Poker se portí. Nazdar. Likviduju. Dobrý. Nazdar. Nazdar. Tak pojď ještě někdo. Pojď, pojď. Chci tě killu víc prostě nazarvat. Bude se tam možná nadává, to my nevíme, by musel psát nějakým normálně jazykem, ne tímhle. Jasný, jasný. Ještě pak rovnou můžeme vzít i ten middle. Vokr na nás prdí, ten si prostě řekl, ale tam to stejně neudefendím. Můžu já tudy někudy nepozorovaně projít? Asi ne. Bacha. Krystaly zrovnou navelíme, budeme mít i na... Dobrý, hele. Du. Parchant jeden vepřovej. Au, škoda, že mě tím trefil. Ty krávo. Kuráci, Joši. Tak to kčiju. Tyhle, tak škoda, ale tohle bylo epický. To mě bavilo. Jak oni chudáci si myslí, tak ty už si říkali, tak a teď ho zabijem, už opravdu, ale. A stejně se jim to nepovedlo, ten Vokr, jak to vzdal. Ty vole. On má dva? Jo, on ještě po smrti je vyvolaný vlastně. To on má, no. V něčem. Čárdu, mám pocit. Nebo v něčem to má. No bůh ví, jestli se podívám ještě vůbec do hry. A tak 28 kg jsem spokojený, ale mám nejvíc týmu. Mám o půlku víc, než má ten druhej. Druhej s nejvíc kilama. Mám skoro půlku týmu. K tomu ještě 16 asistů. 40 asistů, ty ve 35 asistů, to jde. To je pěkný. Oni je tam teď vyštípnou, protože teď zabijou Marze, nebo když ne, jestli ne, tak jsou lopaty, fakt ale. Jako Marze by měli zrichtovat úplně na pohodu. No, Marze máj. A... Teď by je tam mohli zarvat, jo. Podle mě to naši ještě nepušnou. Úplně. Já si připravím kurýra do obchodu. Kde mám kurýra? Já mám mrtvýho, aha. Jako teď je mají ty borci úplně ideální šanci vyrvat, ale... Jako ta hudvinka za mě hraje docela... Nebo ona nemá moc itemy na damage, ona kdyby měla takový Daedalus. Hoši, tak to vypadá úplně jinak ta hra. Teď je mrtvej, teď už dali Viperovi toho moc. Teď už jste to tam překombili, máme aspoň megáče, hele. Jsem spokojený. Běžím tam, i když myslím, že teď tam zrovna nic moc neudělám.
bych musel mít štěstí, abych je odchyt nějak. Jdu spíš domů. Oni půjdu asi obrátit push. Běží někdo za ním, běží ještě furt. Prdele, vole, i blací krtuje, vole. Mars už jde. Dobrý. Bylo jasný, že jsou naši, co je tohle, není to double damage. Škoda. Si zajdu asi k ním koupit ten Daedalus. Pak zkusím asi ten Aghanim. Počítám s tím, že ho budu muset sežrat. Nemají tady kurýry. Mají, škoda. Daedalus je náš. Já bych třeba mohl koupit Divin, ale prostě pak mě zabijou, dáme ho Blacíkrovi nebo takhle a budeme v prdeli, jo. Takže Diviny fakt ne. To mi přijde jako hrozně zbytečný. Už jsem kvůli tomu několikrát prohrál hru. Že borci si řeknou, a vyhrajem, tak já koupím Divin a jo, tak jako jo. No a počkej, proč jsem si dal, jsem zrovna nechtěl úplně, a nevadí teda. Tak. Cílu kouzel jako úplně. A tak navýšuje poškození schopností, no, tak jo. Jako je blbost, abych já šel do toho, k ním do fontány, protože ta je určitě dobře zavarděná. Tam fakt asi jako jít nechci úplně. Kyse, by se mi hodilo něco, co mě napadlo až teď, něco na lifesteal. Ale jsem nic takovýho nebajoval. Jsem tu. Proč mě, jak, tu tě nemám manu? Haló? Ty krávo, to nás zrichtoval ten žalud. Jsem mrtvej teď, no. Bylo špatný. Dobrý. Škoda, to nás zrichtovali teď, no. Už mám 7 smrtí, to je dost. Už se mi ty staty začínají ničit, takže už bych jako nerad v tom pokračoval. Ten Viper, ty krávo. Tohle je humplc, no, docela. Ale on teď zabije hůdku. A on tam nebude kdo na def. Jsou proti němu pejpři, to on dá. To on dá, ale mě tam má Warlockovo golema, ale Viper je dá. Jdi do nich, normálně, neboj se jich. No, on žije byla Seeker zase, aha. Ale ty vole, ten je čantoši. Škoda, zkusil, no. Jsme tam byli všichni. Nebo co velí. No, ši, už bychom to ale měli endit, jako už to trvá moc dlouho. Ale už se teď vybuybackovali a... Už by ten buyback mít nemuseli, tak to dobrý. To by, maybe guys go rush? And Viper take it. Ty ve, já vím, že je na topu, já nepotřebuji vědět, kde je. Ale vidíme, že jsou tam, oni defujou. Monstrózně teď. Ten rozpadne úplně neskutečně.
Já mu pojedu takhle záda. Dobré. Kdo vzal, jo. Mars, OK. OK, OK. Maybe wait on Viper, guys. Já bych čekal na Vipera. Ale. Oranžový zde. Kluk blací crew, nevím, jestli si ho borci všimli nebo ne. On asi ví, že po něm jdu. Tam nejsem. Dobrý, já jdu pryč. Tohle nevím ani jakou náhodou jsem to přežil. 30 kg máme, jsem spokojený. Dobrý, jo, tuhle hru vám vydám. Já ho hrál nedávno, ale jak říkám, natáčel jsem to, ale bylo to takový nudný, tak vydám tuhle a mám Rickyho zase. Zase si ho můžu odškrtnout. Dobrý, ale nice, nejlepší hráč. No, já si myslím, že takovýhle hry za Rickyho jsem dával dřív běžně, ne? Já si myslím, no, nemám to ani jako úplně v nejlepších, no. Ještě to zaznamenává jenom 28, 6, 16. Nevadí. Každopádně, tady jsou celkový staty, celkový ranky. Já dám asi ocenění borcům, mi se líbilo, jak hráli. Co je tohleto za hrdinu? To hrálo s náma. Jo, to je Warlock, aha, ty krávo, tak to jo. No a každopádně, já vám moc děkuju, že jste dnešní video dokoukali až sem, doufám, se vám líbilo, uvidíme se zase příště, tady zatím, čau.